Takže ahoj, dámy a pánové, já vás vítám opět u dalšího videa ze hry Kingdom Come Deliverance. Říkáte si, co zase děláme v Tamberku, proč ten blbec zase stojí v Tamberku? Nekoukám náhodou na 19. díl? Ne, tohle je opravdu 20. díl. A já vám hned objasním, o co v tomhle díle půjde. I přesto, že jsme původně chtěli v tomhle díle už natáčet naši výpravu na návrh Vraník, a pokračovat tak v naší hlavní dějové linii, tak mi přišla stížnost na to, že jsem zabil Jana Zajíce. Ano, já jsem ho opravdu zabil. Všichni, co jste se koukali na 19. díl, tak jste mohli vidět, jak to chudák odnes. A mě osobně trochu štve, jak jsme ten quest se Zajícem dodrbali, tím, že jsme ho vlastně zabili. A jelikož mě samotného zajímá, jak to vlastně se Zajícem, Mikulášem a Markétou doopravdy je a bylo, tak jsem si to načet na tuhle pozici, kdy se máme vydat za Černým Lukešem, který bydlí kousek od Tamberka, a uvidíme, jak to bude pokračovat, když ho v tom souboji toho Jana Zajíce, když ho v souboji nezabijem. Takže se do toho pustíme. Já teda ještě vlastně, co jsem chtěl udělat. Já jsem teďko scháněl nějaký věci. Scháněl jsem paroží a ten roh, který po nás teďko bude Černý Lukeš chtít, tak ten vlastně mám už od začátku hry, kde jsem ho úplně náhodou Mikulášovi z Tamberka vyfouk. Přímo u něj v domě. Takže tady jsme u toho Černého Lukeše. Takže půjdem zaklepat. Dobře, nebo si rovnou otevřem. A tady je Černý Lukeš. Greetings, good night. How may I serve you? Andrew, the innkeeper, sent me. Said you had a job for someone who's good with a bow. Did he now? That's all very well, but I don't know if you're a man I can trust. So how can I prove it to you? For a start, you can tell me why a lad like you wants to join us. Simple. I love to hunt, but I haven't a drop of blue blood in me. So what else can I do? True. The damn law won't let a man do what's natural. Anyway, I have to check you out first. See if you're any good. I'm listening. To begin with, I need to know if you're at home in the woods. And if you're any kind of hunter. Bring me some deer antlers, and then we'll talk. Easy. I was beginning to worry you'd got lost in the forest. No need to worry. I would have come back sooner, but it seemed a long way to go for just the one. Well, well, so you're keen on hunting. I like that, lad. So give me the trophy, and the first task of your trial is done. The first task? Well, there was only one to begin with, but then I thought you could do something else for us. I see. So what do you want me to do next? Kill a dragon? Catch a water sprite? Hilarious. Better listen up, lad. Nicholas the Huntsman has a very fine old hunting horn. But we'd like Nicholas better without any horns. Understand? Wait. What's all this about? Nothing to worry yourself with now. Get the horn, and we'll have a bit of fun. All right. So where is this horn? Sometimes he carries it with him. It is a badge of office, after all. But I don't suppose he sleeps with it. Best to go at night and have a look around his lodge. It's on the hill above the village, opposite the castle. Come back to me as soon as you've got the horn. I can't wait to see the look on Nicholas's face. Right, I'll get to it. Glad to hear it. Good luck. I have that horn for you. I'm looking forward to seeing the smile wiped off Nicholas's face when he finds out. As for you, the old man says you're in. Last time you told me that if I brought the horn, you'd finally tell me what's going on. Let's put it this way. Our old man's had it in for Master Huntsman Nicholas for years. Why does he have it in for him? There's more than one reason. But the heart of it is, Nicholas lied under oath and almost got him hanged. That's a fair enough reason. You're telling me. What's he trying to achieve?
If you want to know, ask around the village what they think of the Master Huntsman. The old man is making a bigger and bigger fool of him day by day. Soon enough, the gossip will reach the ears of Sir Divish himself. And that's just what the old man wants. So, what comes next? We're just getting something big ready. We'll make camp in the north of Broda Woods. There's a concealed glade, and that's where you'll find us. All right, I'll meet you there. Tak, to bychom měli vyřízenýho černýho Lukeše. A teď už se máme vydat na tu mítinu za zajícem, kde nás bude čekat ten souboj. Já jsem tak trochu zjišťoval, jak nebo co a jak v tom souboji by šlo vymyslet. A oni se tam do sebe pustí, ty dvě party. A jelikož mě je trochu proti srsti zabíjet talmberský stráže, tak já se do toho souboje nebudu pouštět mečem, ale zkusíme je ubít pěstma. A o zabíjení se necháme postarat ty pytláky, respektive tu zajícovou bandu. Tak, se tady musíme ovšem dostat na to místečko. Máme docela pěkný počasí oproti minule, kde nám docela pršelo. A uvidíme, jak se nám to povede. No. Já osobně mám teda podezření, že Jan Zajíc není úplně čistá duše a že spíš je na tom jakože líp v mých očích Mikuláš. A já vám vysvětlím proč, až tady projdeme všema těma dialogama. Takže to by bylo prozatím takhle. So you're the new fellow. Lucas said you know a thing or two. Question is, can we trust you? Would I be here if you didn't? Probably not. Did Lukesh tell you who's in charge? Well, speak of the devil. Started to worry you weren't coming. It couldn't be helped, Goathead. I had to get a document written up, and the nearest priest I can trust is in Janowitz. Not writing your will already, sir. Who is this? Henry. Lukesh brought him. He nicked Nicholas's hunting horn for us. Then I'm sure we'll get on like a house on fire. Is everyone here? Everyone. Except that fool Radda and the charcoal burner. No one's seen hide nor hair of him. We can't delay. If he's not back by evening, we go without him. So, Henry, tell me about yourself. What do you want to know? Why you came here? Where you come from? You know how it goes. I want to know your story. What if I don't have one? Everyone has a story. Leastways, everyone in this clearing does. Sir! Sir! The Thornburgers are coming! Tak, čas na plán B. Hanakin here, Zalush. I arrest you in the name of Lord Divish of Talmberg. The Master Huntsman is not coming? The Master Huntsman arrests poachers, not murderers. Will you come quietly? What are you saying, man? You're in the wrong place at the wrong time. Tak, ani tentokrát se nám nespustila dialogová možnost. No.
ve který nás... jako nás hra chce, aby jsme se vyloženě přidali na jednu z těch stran. Tak zkusíme teda aspoň takhle pěstičkama se zbavit aspoň jednoho z těch stráží, ale ono to nevypadá, že by se mi to mělo povést. My bychom měli hlavně hlídat, sakra, hlavně hlídat toho zajíce, aby se mu tady něco nestalo. Proč se mi teďko nechce zalokovat ten přítel? No dobře, takže si vezmeme meč a vyřešíme to teda. Takhle. Tak. You're in the wrong place at the wrong time. Fuck! Some bastard must have betrayed us. Quickly, we'll hide in the mine shaft. What's that there? Dobře, takže nakonec jsme zabili jednoho ze stráží. Co se dá dělat? A uvidíme, co nám teda k tomu zajíc řekne. Doufám, že tam nepůjdeme teda půl dne, protože kluci si dávají na čas. Zvolili volný tempo. Jinak tohle není běžný jev, já nechci většinu těch questů hrát znova kvůli tomu, že by se mi něco nepovedlo, prostě býval bych to hrál dál, ale opravdu přišla stížnost od vás, od diváků, že jsem zabil zajíce a tak já vám takhle vyjdu vstříc a zkusíme to udělat s živým zajícem a uvidíme, co bude dál. A jinak pro ty z vás, kdo nás nesledují pravidelně, tak hrajeme spolu v téhle sérii hlavně ten příběh a všechny příběhové questy a vedlejší questy neděláme. Tohle je výjimka, kdy jsme v 19. díle udělali dva vedlejší questy a jeden z nich se nám podařilo zkazit, tak to teďko napravujeme. A asi nebude ani tak dlouhý, jako běžně bývají ty videa, většinou hrajeme hodinku spolu, tentokrát tady zachráníme, nebo vyřešíme tuhle situaci s živým zajícem až do konce, a abyste si mohli udělat obrázek o tom, kdo z téhle dvojice, zajíc a Mikuláš, je teda ten dobrý a kdo je ten špatný. A v dalším díle už se potom budeme věnovat zase naší příběhový linii, na což už já se taky osobně těším, protože nás čeká ten Vraník, kde by to mělo být už snad i akčnější a zajímavější. A co jsem takhle z doslechku se dozvěděl, tak hlavně ta hra už by měla jakoby chytnout úplně jiný tempo, mělo by to všechno mít docela spát a uvidíme teda, co je na tom pravdy a jak dlouhá tahle série bude, protože tohle už je opravdu 20. díl a je to docela paradoxní, že takhle při 20. dílu máme 20 odběratelů, což se někomu může zdát jako směšný počet, ale mě ani ve snu nenapadlo, když jsem začal natáčet tuhle sérii, že bych se na takovýhle počet vůbec mohl dostat. Jsem rád, že se vám ty videa líbí a že je lajkujete a sem tam někdo napíše komentář nebo mi někdo pošle zprávu, což je úplně super věc. Takže za to bych vám chtěl poděkovat. Určitě, pokud máte třeba pocit, že byste mi mohli, nebo že byste mi chtěli nějak pomoct a podpořit mě, tak určitě zkuste třeba nějaký video někam nazdílet, to mě pomůže asi nejvíc. A já vám za to ještě jednou děkuju vám za vaši podporu, za vaši přízeň. A teď už se půjdeme podívat, jak to dopadne dál tady s panem Zajícem. Good day, Henry. What the hell are you doing?
It seems things have started to move faster than I expected. Thank you, Henry. Without you, I probably wouldn't have saved my skin. Henry, what's this all about? It's complicated. And I understand that it might be hard to believe, but today you fought on the side of justice. I've no idea what you're talking about. Let me introduce myself. My name is Hannikin Hare of Zalush. The nobleman? Henry, come here. I used to be. My house became sadly impoverished. And I became the master huntsman at Talmberg. Gamekeeper turned poacher? I see. That's quite a transformation. Nicholas gave me no choice. What happened to your family? My father lost his influential friends and the money with them. After his death, I inherited only his debts. There was nothing for it but to sell off all our possessions, see to my sister's welfare, and manage as best I could. That sounds a rough deal. Believe it or not, I never cared for the life of a nobleman. I spent my youth running free, hunting in the woods. What happened between you and Nicholas? I was falsely accused of murder. Henry of Lipa visited Talmberg, and the morning after the banquet in his honor, one of his men was found dead. And didn't they have any cause to suspect you? That's just it. They did. At the banquet, I got into a fight with the man. Who could have betrayed him? I know Sir Hanish of Lipa. Was Sir Henry his father? Indeed. He was on his way to Rattai to take charge of the fiefdom for young Sir Hans Capon. Why did you get into a fight with him? The fall of the House of Zalush was the work of the Lords of Lipa. God be with and you, that Henry. Fellow took great delight in reminding me of it. Who could have betrayed him? And then what? Nicholas began to pull strings. Several people came forward as witnesses to say they saw me with the fellow later that night. Why would he have done that? He wanted rid of me. We were both in love with the same lass, you see, and Margaret is his wife today. But back then, there was no question which of the two of us would win her. I was the huntsman of noble blood, and Nicholas was just plain Nick. Her father's preference was clear. Do you know who did kill the man? No. He was found in a ditch with his neck broken. He could have tripped and fallen all on his own. And that never occurred to anyone? It did. But some people swore they'd seen us jostling on the drawbridge. Of course, that was Nicholas's work. What did Margaret think of you? She took me for a fool. She only had eyes for Nicholas, but I didn't see it then. In the end, she could have saved me. How? She could have told the truth. After the banquet, I was with her. But when they asked her, she said she hadn't seen me then. Henry, I need a hand. How did you get out of it? What leads you to imagine I did? Your head's still on your shoulders, so you must have escaped somehow. I'm alive. But my name and my family's name has been dragged through the mud. For me, that's worse than the sentence waiting for me. If you say so. But you still managed to get away. Well, it's true. I had the good fortune to escape from the dungeon. From the Talmberg dungeon? That can't be done, can it? It's not too hard when the lord of the castle himself helps you escape. So Divish set you free? From his own dungeon? He couldn't offend Henry, so he had to lock me up. But he trusted me. We were friends, after all. He led me out of the castle in the night. I was given a good horse, and in a couple of days I was in Silesia. And that was the end of it. At least until now. Henry, come here. I need to ask something of you. And how did it happen? It's a long story. I've got time to listen. All right. But for you to understand, I have to start from the beginning. I was born as Hannikin Hare of Zalush, the eldest son of Sidney of Zalush. My house became sadly impoverished, and I became the master huntsman at Talmberg. Gamekeeper term. Nicholas gave me no...
What happened between... I was falsely accused of murder. And didn't they... That's just it. They did. I think I've heard enough. Henry, come here. I need to ask something. Even if I believed you, there's no proof. It all happened a long time ago. I know. But if I didn't believe in my own innocence, I'd have to be crazy to have done what I did. Why? If I truly were guilty, why would I risk coming back to Bohemia? I could have died in peace as a rich man in the pay of the Jagiellonians. Only a fool would come back. Nicholas took everything you had, regardless of your guilt or innocence. I'd say you have more than enough cause to want revenge. I'm not like him. Anyway, you're right. I don't have any proof of my innocence. All I can give you is my word. I need a hand. Tak co? Budeme věřit panu Zajícovi? Že to opravdu neudělal a že se sem vrátil jenom proto, aby očistil svoje jméno? Nebo se sem vrátil pro Markétu? No, já tady vlastně ani nic jiného na výběr nemám, takže dáme tohle. This is one of the most insane stories I've heard lately. That doesn't surprise me. But something tells me you're speaking the truth, Anakin Hare. Thank you. I didn't expect to find anyone who believed me. Trust me, after what I've seen lately, not much can surprise me. So, what are you up to? Working out how to get Nicholas's confession. And how would you do that exactly? Simple. I'll have him sign it. I've had the priest in Janowitz write me up a parchment. When Nicholas signs it, he'll admit to everything written down there. How do you want to force him to do that? He won't have a choice, or rather he will have, between his wife Margaret and the job of huntsman. I'm not following this at all. It's plain enough. We'll kidnap Margaret. That's to say, you'll kidnap Margaret while I distract Nicholas. If he wants to see her again, he won't have any choice. Kidnapping? That doesn't seem like much of a way to clear your name. No. Take a look around you, Henry. Sigismund kidnapped Wenceslas, his own brother. And Divish was abducted by Medek of Waldeck. True. But Sigismund and Medek kidnapped the men they wanted to bargain with. You're thinking of taking a man's wife who's done nothing to deserve it. And what of it? Those others did it for money or power. I'm doing it to redeem my honor. And since you mentioned Margaret, she's not all that innocent. I could have swung because of her. But that confession's just a scrap of parchment with writing on it. What will happen to him after that? That scrap of parchment is for Sir Divish and the provincial court. But we'll be generous to Nicholas and let him leave in peace before we deliver the confession to Talmberg. So Nicholas will go free, and you'll clear your name? Hopefully. So what do I need to do? That horn you picked up from Nicholas should help us. I'm sure Nicholas will recognize its sound from quite far off. I'll lure him out of the lodge at dawn. And I'm meant to kidnap his wife while he's gone? Of course it would be best if she went with you voluntarily. But if not, you'll just have to drag her with you. I don't know. What if there's trouble? That's why I'm sending you. I trust you. But whatever happens, Margaret mustn't be hurt. When you get her, bring her here. Then we can decide what's next. All right. Don't forget, tomorrow at dawn. Takže shrneme si, co se tady právě teďko odehrává. Jenom tak pro ujasnění, že tomu rozumíme všichni. Takže Zajíc s Mikulášem byli oba zamilovaní do Markéty. A teď nám Zajíc prozradil, že Markéta měla oči jenom pro Mikuláše, to znamená, že on tam byl prostě jako třetí kolo uvozu. I přesto
došlo k nějaký hádce s Hanušovým otcem. Myslím teda, Hanušovým otcem tam padlo, že jo? A toho potom našli, nebo toho zbrojnoši, toho jeho otce, já už si to přesně nepamatuju, je to dost komplikovaný a zamotaný, našli mrtvýho a dali to za vinu tady panu Zajícovi. K čemuž dopomohl Mikuláš, který to na něj jakoby hodil, aby se zbavil svýho soka, který mu dělal do holky. Což se dá pochopit a je to dost logický a dost pochopitelný, proč se takhle Mikuláš zachoval. Zajíce obvinili a hrozila mu dokonce šibenice, načež mu Diviš, který tomu taky moc nevěřil, pomohl a on zdrhnul a teď se vrátil kvůli tomu, aby očistil svoje jméno tím, že pošpiní jméno Mikulášovo, který musí podepsat doznání k tomu, že to všechno narafičil a hodil na zajíce. A nakonec bude muset teda opustit kraj Mikuláš. A my mu teďko půjdeme uníst ženu. Zdá se vám to OK, nebo ne? My to tímhle stylem uděláme, aby jsme se dobrali úplně na ten konec a pomůžeme teda panu Zajícovi. A já nechám na vás, jestli se vám to zdá dost košer, nebo jestli v tomhle případě je ten hajzl zajíc. Jo, je to jenom na vás. Takže my se podíváme. Jsem za Mikulášem. Já si zavolám koně na pomoc, abych tam nemusel běžet tak dlouho pěšky. A nakonec teda budeme doufat, že to stihneme třeba dřív než za tu hodinu, aby jsme nakonec tu hodinu opravdu nehráli. Já jsem říkal, že tohle třeba hodinku mít nebude jako naše běžné hraní, ale už hrajeme skoro půl hodiny. Tak uvidíme, jak to zvládneme rychle. Já teda nevím, no. Je pochopitelný, proč se sem zajíc vrací, aby očistil svý jméno. Dobře, je to šlechtic, těm jde taky o čest. Ale na druhou stranu se mi nelíbí, že bych mu měl pomoct udělat tady z nynějšího mistra lovčího takovýhle trobu. Proč mi to píše, že se nacházím na soukromém pozemku? A proč je tady strážce? Co se to tady děje? Ten tady nebyl. Já myslím, že někdo má podezření a proto je tady hlídka, která hlídá u Mikuláše doma. Takže, jak mi to tady teďko vyřešíme, ale? Já si to uložím, protože není nic jednoduššího, než si to takhle pojistit. A já bych se zkusil promluvit s tím Mikulášem. Ale my jsme říkali, že to chceme udělat jakože ve prospěch zajíce. On ten quest bude mít hrozně různých variant a určitě víc řešení, jo. Takže tohle je jenom jedna z možností, jak ten quest dokončit. A já... Kolik máme hodin? Jo, už dost pozdě. Já vím, že Markéta chodí dolů k řece pro vodu. Takže, aby jsme ji mohli unést, nebo si s ní promluvit, bez toho, aniž bychom museli jít dovnitř a obcházet nějak toho strážce, což bychom ale taky mohli. A s Markétou si pokecat. S Markétou. On je tady asi jenom jeden, ten strážce, že jo? Tak to bylo naše obligátní křovíčko. Který nesmí chybět v žádném díle. Nějaký zásek okrajní prvky. Co kdybych si promluvil s tím Mikulášem? Bude mít nějaký dialog u sebe. Máme to uložený, přiněložím to nahrajem. Nemá tady nic. Podle mýho tady já jeho dialogy jsem rozbil tím, že jsem na začátku hry mu ukradl ten jeho roh. A... Aha, dobře. A díky tomu on nemá prostě ty dialogy, který by měl mít. A proč nás to vede sem? Jo, ona Markéta není doma. Markéta je ve vesnici někde. Ona je možná v hospodě.
chlastá. Je večer. Co jiného můžete ve středověké vesnici dělat, než jít do hospody a nalejt se. Tak se podíváme tady po marketce. Ale ono to vypadá, že není ani tady. Ona by měla mít zelený hadry. Tamhle, já ji vidím tamhle. Co tady dělá? Proč není doma? Proč není v 8 hodin doma? Já s ním mluvit nemůžu. Dobře. Tak ji budu sledovat? Asi jo, no. No dámy a pánové, já ji budu sledovat. Dokud nebude možnost ji opravdu uníst a pak to ve výsledku nějak zrychlíme tenhle ten úsek nebo střihneme, protože to vypadá na dlouho. God bless. God bless you. God save you, Henry. No, víte co? Já to udělám jinak. Já to udělám, protože tohle vypadá, že to NPCčko není úplně jako si OK a tady se prochází po skalách, takže se co nevidět za něco zasekne. A... No, asi přesně takhle nějak. Takže my se přesuneme k té hájovně. A... Já tam počkám do rána, protože vím, že ona ráno chodí pro vodu k řece a to bude náš čas, kdy omráčíme a unesem. A pak bychom ji měli teda donést za tím zajícem, což je relativně daleko, protože to je, pokud se nepletu, tak je někde tady v těch místech. Nebo možná ještě dál. No. Nevím. Každopádně já vím, že s omráčeným tělem, který máte přes rameno, se dá rychle cestovat, takže bychom tam snad ani nemuseli jít potom po svých. Já to tady trochu počkáme do těch 7. Já nevím teda, v kolik ona bude vzhůru, no, tak snad se nám ji podaří trefit ve správný čas. Protože Bůh ví, jako kam měla teďko namířeno, že jo? Viděli jste, že jde úplně někam na druhou stranu, Tamberka, pěšky. Snad jí najdeme tady někde, no. Jo. Teď nám jí to ukazuje, že je doma. Dokonce nám jí to ukazuje, že... Buď je teda v té chalupě. Tady někde na kraji té chalupy vevnitř. Tak, já počkám ještě chvilku. Zkusíme to teďko zastavovat takhle. A jen po půl hodinkách. Tohle vypadá, že už je venku někde. Zametá. Možná bychom mohli ukecat toho strážného, že jo? Nemá možnost jakože mluvit? Ne. Ten má možnost jenom prudit. Tak ho necháme tam, kde je. Počkáme na marketu, až se rozhodne, že půjde ven. Sakra, tady to křoví mi tady štve.
Ne, ona tam prostě bude zametat. Tak ještě chvíli počkáme, no. Co třeba takhle? Lehce po osmí. Zase to naše křoví. Skvělý. Už jde s tím vědrem, konečně. Tak. Tak, pojď. My potřebujeme, aby jsme byli z dohledu toho strážce. A pak vymyslet... Tady asi tím lesíkem by to šlo. Obejít ten Talmberg. Protože jinak nás omráčeným tělem samozřejmě, když budeme rychle cestovat přes vesnici, tak nás zastaví, že to je jasný? Takže my se potřebujeme dostat někam. My to potřebujeme přejít někam až sem a tady podstatě už po té cestě bychom neměli nikoho potkat, kdo by nám vadil. Takže stejně se nevyhneme tomu. Můžeme s ním mluvit? Můžeme. Co nám na to řekne? Up. Já ji zkusím zastrašit nebo přemluvit. Zkusíme takhle, no. Scream if you like, but bear in mind if that young lad comes running to help, I'll have to put a stop to him. So if you don't want him to get hurt, better do as you're told and come along nice and quietly with me. I'll go with you. Just don't hurt me, please. I've got no cause to hurt you. I want to ask you something first. Ask away. Do you know who actually did the deed? No. And I don't think it was ever discovered. Once Herr disappeared, nobody bothered asking any more questions. Why didn't you tell the truth back then? Herr was with you after the banquet. I never wanted to marry him. But father insisted because Herr was of noble descent and his name meant something. That lie was the only way I could get rid of him. Even though it meant condemning him to die? Marrying him would have been a living death for me. I loved Nicholas and I wanted nobody else. Can't you understand? Yes, I understand. Tak vidíte sami, že nakonec je teďko na nás, na čí stranu se musíme přiklonit. Jestli na stranu spravedlivý lásky, když to takhle řekneme, anebo na stranu cti a pomůžeme zajít sobě očistit jeho jméno. Ale tím pádem Mikuláš bude muset opustit kraj, asi i s Markétou, a budou teda možná šťastně žít někde jinde, i když tady má Mikuláš docela dobrý job. A Markéta nám teďko prozradila, že stejně nechtěla nic se zajícem nikdy mít. Ale já teď jako upřímně nevím, jak bych to mohl dál udělat. Já bych vlastně mohl zatknout toho zajíce, že jo? Nějak. Zasvítání. Se s ním mám sejít, nebo jak to bylo? Nebo já ji tam vemu a tam ho zatknu, ne? Come on, let's go. Že nás to teďko přesune asi rovnou na to místo, takže nebudeme muset vláčet to mráčenou Markétu. Markéta je svině, takže v pohodě. No to si právě úplně nemyslím, ty vole. Markéta se chtěla tohohle otrapy prostě zbavit. Protože zajíc je urozený cápek a její otec by ji samozřejmě nejspíš provdal za zajíce. Oni neměli s Mikulášem prostě jinou možnost, jak se tohohle toho člověka zbavit.
Well, I can't say I feel too good about it, but what else can we do? Believe me, it gives me no pleasure either, but there's no other way. Take this confession. Go to Nicholas and make him sign it before you tell him where Margaret is. And what if he attacks me? Then of course you'll have to defend yourself. If you knock some sense into him in a duel, all well and good, but don't forget we need him alive. So keep a cool head. All right. Let's hope it doesn't come to that. And what if he refuses? You'll have to make him, one way or another. A proč mám tuhle špinavou práci dělat já? I'm not complaining. Well, couldn't you go through yourself? Believe me, I'd rather not drag you into it at all. But if Nicholas sees me, he'll go straight for my throat before I get a word in. The only way to avoid bloodshed is if you go. I see. Yes, you're probably right. Jdu na to? Jako nemám jinou možnost, jo? OK. I'll get to it. Here's the document. Don't forget to tell him he should get the hell out of Talmberg before we take it to the castle. Where would I find you? I'll wait for you in the clearing. Be quick. I don't want to keep poor Margaret here any longer than necessary. I understand. Ale ty lidi, mně se do toho nechce prostě. On bude čekat na mítině a já bych ho tam podle mýho mohl jít normálně zatknout. A nebo bych mohl teďko zkusit jít za tím Mikulášem, říct mu, o co jde, a on by nám třeba řekl, jak to vyřešit jinak. Protože mně se nechce tomuhle člověku pomáhat. Já bych kvůli jeho očištění, jeho jména, i když vlastně on už žije někde ve Slezsku, sám nám řekl, že by mohl v klidu žít u Jagellonců a být v pohodě, ale že se vrátil jenom kvůli tomu, aby očistil svoje jméno, očistil jméno svýho rodu, což jako na jednu stranu chápu, ale opravdu jako vážně za cenu toho, že zničím tady život dvěma lidem, který si to nezaslouží třeba. No, tady nemáme jako nějakou vedlejší možnost, že jako třeba jít zatknout zajíce, ale podle mýho by to mělo jít. On bude čekat tady na nějaký mítině, takže nejspíš asi tady někde. Mohli bychom ho sledovat. A nebo vyzkoušíme jít za... Musíme jít za tím Mikulášem, no. Jo. Půjdeme za tím Mikulášem a když nám nedá na výběr, tak ho to prostě necháme podepsat. A budeme doufat, že budeme mít tu možnost zatknout zajíce až potom někde dál. On se chová jako labka, že jo, když to tak vemete. V podstatě neštítí se toho pobít členy Taunberský gardy, že jo, a osnovat nějaký únos prostě, ještě nevinný ženský. Já nevím, mně se to nelíbí. Ale nechám to na vás. Udělejte si o tom obrázek sami a určitě mi napište do komentářů, co si o tom myslíte. Kdo si myslíte v tomhle případě, že je v právu? Nebo komu byste pomohli vy, kdybyste v téhle situaci byli vy? Tak, tamhle nám jde. Jenom už tady toho strážce teda nevidím, ale je dost možný, že tady furt ještě někde je. Tamhle máme Mikuláše. Je ten strážnej sakryš? On už tady asi zmizel, protože stejně se dozvěděli, že unesli tu Markétu. Tak, já to tady znova uložím.
Třeba tady přesto. What do you want? I know where your wife is. Speak, where is she? Anakin Hare is holding her captive. How do you know that? It makes no odds. Just listen to me. What, you whoreson? Tell me where she is right now or you'll rue the day. Bluster all you want, but if you ever want to see Margaret again, you better get a grip on yourself. Where is she? Tell me! Yeah, you scratch my back, and I'll scratch yours. Sign this parchment here, and I'll tell you what you want to know. I, Nicholas Angel, do hereby confess... conspiracy against Sir Hanakin Hare? Just and proper punishment? What? You must be out of your fucking mind. Never! Sign it if you cherish Margaret's life. I can't vouch for what Hare might do. Hare's bluffing. He'd never harm Margaret. I wouldn't be so sure. If you take a man's sweetheart, his home and his job, and leave him in the shadow of the gallows, you can't expect much mercy from him. There. Now tell me where my wife is. There's an old mine gallery, a little to the south of here. Margaret is in there, alive and well. I certainly hope so. Dobře, takže Mikulášovi jsme vyklopili, kde Marketu najdeme. A teď půjdeme za tím zajcem a uvidíme, jestli nás hra nechá vlastně ještě vůbec toho zajíce zatknout, anebo ne? Já osobně bych ho teda nejraději zatknul, protože podle mě ho měl být rád, že se z toho vězení dostal a dostal tak druhou šanci, protože mohl vyset, že jo. Tohle, že se sem vrátí a dělá tady binec, jenom kvůli tomu, aby sobecky očistil svoje jméno, se mi vůbec nelíbí. Takže... kde ho máme? So, have you got it? It's done. He signed it. Voluntarily? Yes. More or less. Well, I'm glad it's been done without bloodshed. And what now? Will you take the confession to Talmberg? We'll go together. I need you to bear witness. I've been gone for years, and I'm not sure they'll take my word for anything. Well, I hope they do believe you. Otherwise, we're both for the noose. Don't worry. Divish won't forget our former friendship so easily. Are you ready to go? Dobře, takže jsme na výběr nedostali. OK. Takže nám nezbývá nic jiného, než se takhle v dešti projít na Talmberg a dokončit tenhle quest tímhle způsobem. Anakin Hare, I never expected to see you again. It was the will of God that I returned. You realize that Sir Henry of Lipa has never repealed his sentence against you. I'm duty-bound to arrest you and turn you over to the provincial court. Perhaps. But will you read this first? Henry here is my witness that your master huntsman Nicholas signed it himself. This ought to change their minds. It might. I'm sorry, Anakin. I always trusted you. But your guilt seemed irrefutable.
Nicholas was very thorough. Well, there's no doubting his own confession. Captain. Yes, sir. Have the Master Huntsman arrested. That won't be necessary. I don't think they'll find him. I understand. So, what's to be done with you now? Poaching? And kidnapping the Master Huntsman's wife. You see my difficulty. I know. I can't stay here. It's enough to know my name is cleared. I'll have a letter drawn up to recommend you to the service of Sir Vincent at Velish Castle. Thank you, sir. But if Nicholas has vanished and we're sending you to Velish, then who's going to be my master hunter here? There's one obvious candidate. Henry here. Help me bring Nicholas to justice. And he's no disgrace as a hunter. Really? Well, what of it, young man? It would be an honor, sir. Good, good. Then I hereby name you Master Huntsman at Taumburg Castle. My chamberlain will tell you more about your new responsibilities. Good luck to you, Hannigan. Thank you, Henry. I could never have managed it without you. God willing, we'll meet again one day. Tak, tady to máte, dámy a pánové. Příběh o tom, jak vrchnost vždycky dosáhne svého cíle i za cenu rozvrácení osudu svých poddaných. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Nakonec to opravdu byla skoro hodinka. A doufám, že mi dáte vědět do komentářů o tom, co si o tomhle myslíte, jestli bylo dobrý pomoc Zajícovi, a nebo jestli jsme ho měli nechat umřít, což se stalo v tom 19. díle, kdy jste viděli sami, že vůbec k tomuhle hodinovému vyšetřování a pobíhání po taumberských lesích nedošlo a Zajíc ležel v tratolišti krve v lese. A určitě teda doufám, že je to jako zadosti učinění všem vám, kdo mi zazlívali, že jsem zabil Jana Zajíce, a že si o tom teď dokážete udělat obrázek sami. A já se s vámi budu těšit zase na viděnou příště. Příště už si opravdu zahrajeme pokračování naší příběhového putování po Kingdom Come Deliverance. A do té doby se určitě mějte všichni krásně. Já se na vás budu těšit zase příště na viděnou.